Jakub Zetek, Strážci ostrova. Srpen 1940, Velká Británie. Bylo brzké ráno. Rudé ranní slunce zalévalo zamlženou krajinu pod sebou do závěje zlatých odlesků. Zelené listí stromů chrastilo v letním větříku, zatímco řeky a potůčky vesele bublaly. Avšak krajinný mír narušoval mohutný burácivý zvuk. Farmáři zvedli svůj zrak od polí a pohlédli ke stínům, které stoupaly k obloze a jásali, když viděli výsostné znaky RAF. Stovky hurikánů a Spitfireů startovaly ze svých základen ke svému střetnutí s osudem. Trupy letounů se leskly jako brnění a jejich motory duněly zvukem válečných bubnů, volajíc ke slávě a hrdinství. Roje pilotů stoupaly vysoko na oblohu, dokud z nich nezbyla jenom pouhá smítka a kondenzační stopy na nekonečné azurové modři nebes. Zůstával jenom rachot, burácení a pach benzínu. Tam vysoko nad krajinou, sužovanou nálety Luftwaffe, se obránci připravovali k líté bitvě. Jedním z nich byl i Josef Zelenka, pilot 310. československé stíhací perutě. Letěl na špici svého křídla, vedoucí své krajany do boje jako vlajkonoš. Modrý 1, změňte kurz na 284, opakuji kurz 284. Ozvala se britská pozemní kontrola. Modrý 1, přijímám, kurz 284, odvětil Josef a stočil svůj letoun na nový směr ke kanálu La Manche. Zbytek jeho jednotky ho příkladně následoval. Josef se na ně díval. 4 Spitfiry, 4 přátelé. Jeho wingman Radek Pavlac nalevo, gambler a rváč z Bratislavy. Napravo bratři Jindřich a Ondřej, oba zelenáči pocházející z Ostravy. A pak to byl on, rodák z Rokycan. Bylo mu teprve 25, ale i tak patřil k těm starším a zkušenějším pilotům. Jeho cesta ho vedla přes Polsko, Francii a pak Británii. Za tu dobu už stačil sestřelit 3 nepřátelé, každého pod vlajkou jiné ze zemí spojenců. Stále si však nepřál nic jiného, než se vrátit domů. Už 2. rokem neviděl své rodiče, už 2. rokem bylo jeho srdce zarmoucené samotou. Vzpomínal na jejich výrazy, jejich slzy, když učinil rozhodnutí utéct k protektorátu. Byla to směsice hrdosti, pochopení, ale hlavně starost. Starost a černý strach, že ho už nikdo neuvidí. Josefovi oči sjeli k přístrojové desce. Tam hned vedle výškoměru měl rodinnou fotku, na které hrdě držel maturitní vysvědčení. Poslední slova matky před jeho odchodem mu náhle rezonovala hlavou. Vrať se mi, prosím, slib mi to. My to budeme čekat, ať se stane cokoliv. Tvoje postel bude vždy čerstvě povlečená a vždycky budu mít připravený talíř pro jednoho navíc. Jen se mi, prosím, vrať. Budeme čekat. Banditi, 12 hodin pod náma, ozval se náhle Jindřichův hlas. Konečně těm zmrdům ukážeme, co jsme toho zač, odvětil Ondřej. Flaška skotského pro toho, kdo jich sestřelí nejvíc, přidal se Radek. Beru, ale rádio není od toho, abychom vedli pokec, upozornil je Josef. Ano, pane, řekli skoro všichni naráz. Josef však už vyhlížel nepřátelé, skoro mu z toho trnulo. Roj jejich stíhaček mířil k mračnu německých bombardérů a jejich doprovodu. Bylo jich tolik, vypadaly jako bouře zuřivých včel. Obláčky flaku explodovaly kolem nich, ale pomalu ustávaly, jak se britské letouny přibližovaly. 310. letko, postarejte se o doprovod. Polská 303. bude útočit na bombardéry. Kryjte je! Ozvalo se pozemní velitelství.
Poté všichni lídři křídel, včetně Josefa, potvrdili rozkaz. Tak jdeme na to, děcka, řekl nevědomky Josef, porušujíc tak své vlastní pravidlo. Nikdo mu však nic nevyčetl. Jednotlivé letky rozdělili do čtveřic a připravovali se k útoku. Josef pevně stiskl knipl svého letounu, páky výkonu na maximum. Motor Rolls-Royce se rozburácel do svých maximálních otáček. Všech 1600 koní mocně zaržálo a vytáhlo Spitfire do boje. Německé stíhačky si jich už také všimly, začaly se šikovat jako vosy a mířily k nim. Jejich chladné a industriální Messerschmitty 109 postrádaly eleganci a civilizovanost Spitfireu. To však neznamenalo, že nejsou nebezpečné. 2 vzdušné armády se připravovaly na boj, celkem nad 600 letadel bylo ve vzduchu. 5 kilometrů. Silueta v mířidlech. 2 kilometry. Jeho mysl závodila. Oči těkaly po hrozbách. 1 kilometr. Prst na spoušti. A pak se střetli. Kulomety obou stran se rozštěkaly jak zuřiví psi. Červené a zelené trasírky naplnily oblohu smrtonosným ohňostrojem. První letadla explodovala v záři oranžových plamenů jak bombardéry, tak i stíhačky. Kouř, střepiny a mastný olej se rozprskly na všechny strany v krvavém násilí. Kusy křídel a plechu pršely dolů po stovkách. Josef samotný krátce stiskl spoušť a přetočil se přes křídlo, aby se vyhnul opětovné čelní palbě. Výstřely z kanónu neškodně proletěly, kde před setinkou vteřiny byl. Jeho cíl takové štěstí neměl. Messerschmitt byl zasažen, z motoru se začalo kouřit a vrtule se přestala točit, než začal nekontrolovaně padat. Jeho první krev. Josef pokračoval v manévru, přitáhl si knipl až k břichu. Letmým pohledem zkontroloval Radka, který ho stále jistil zezadu. Tolik cílů, pomyslel si, když vyhlédl po své pravici. Byla to brutální řežba nablízko, na každé straně stovky letounů. Rychle si však vybral nový cíl, když uviděl jiný Spitfire v nesnázích. 109 mu byla nalepená na ocas a pomalu zvedala příď ke střelbě. Josef trhl kniplem a vykopl směrovku. Síla manévru mu málem rozmázla hlavu o kokpit, ale pásy držely pevně. Zaťal své svaly na nohou, zhluboka vdechoval vzduch ze své kyslíkové masky. Jeho Spitfire s lehkostí dravce vklouzl za Němce a než ten měl možnost reagovat, dávka z kulometů ho přeměnila v ohnivou kouli. Díky, uslyšel v rádiu Jindřichův hlas. Než však stačil cokoliv říct, ozvalo se varování od Radka. Cokni doleva! Josef reagoval dřív, než Radek stačil dokončit slovo. Kolem něho zarachotily vzteklé projektily německého kulometu, milimetry od kokpitu. Jedna zbloudilá kulka si našla cestu dovnitř a prostřelila sklo jeho kabiny. Naštěstí minula jeho i přístrojovou desku a druhou stranou vyletěla ven. Kurva! Ulevil si Josef. Záhy však kolem něho proletěl německý letoun s Radkem za zády. Ten potom německého pilota rozstřílel na šrot. Plamenný vrak šel k zemi. Seš v cajku? Ptal se Radek, než se stalo něco šokujícího. Doposud skrytý v mracích letěl jeden Messerschmitt. Stíhač byl natřen uhlově černou barvou s krvavě rudým kormidlem, na přídi 20 symbolů vítězství. Jako duch se pod nemožným úhlem sklouzl do zatáčky a vypustil kulometnou dávku do Radkova Spitfireu. Josef jenom bezmocně sledoval, jak jeho letoun vzplanul a explodoval ve sprši jisker. Ne! Zařval vztekle. Vykopl směrovku, nasměroval Spitfire dolů. Písty sténaly pod ohromnými otáčkami. Letoun napřáhl své drápy a chystal se k úderu. Ten Němčour to však očekával.
Udělal sudový výkrut a v tom si Josef uvědomil svou osudovou chybu. Díky setrvačnosti ho předletěl a dostal se mu do hledáčku. Panicky začal kroutit svým Spitfirem ze strany na stranu, jak kolem něj proletovaly trasírky střel. Jeho ocelový oř se otřásal pod zásahy. Jeden do křídla, několik do trupu. Zatím letěl, ale jeho štěstí brzy vyprchá. Nech ho být! Uslyšel ve vysílačce dva bratry, kteří se snesli na černého ďábla. Ten byl donucen přerušit svůj útok, což Josefovi zachránilo život. Zatímco se snažil udržet svůj letoun ve vzduchu, Jindřich a Ondřej sváděli bojový tanec s německým pilotem. Kluský a mazaný jak liška, nenechával je dostat ho do mířidel. Vypadalo to skoro, jako by je lákal do pasti. Chtěl je varovat rádiem, ovšem to byl ten moment, kdy zjistil, že rádio bylo rozstřílené. Odhodlaný zvrátit průběh bitvy, otočil své zraněné letadlo zpět. Bylo ale pozdě. Nechápal, jak to udělal, ale Němec úmyslně nechal svůj letoun ztratit vztlak prudkým manévrem. Vypadalo to skoro, jako kdyby zatáhl za ruční brzdu, prakticky se zastavil ve vzduchu s přídí nahoru. To mělo za následek, že ho oba bratři předletěli. Německý pilot pak jenom vyrovnal let a náhle se role obrátily. Lovec se stal loveným. Na nic nečekal a vystřelil dávku po Jindřichově letounu. Střely řezaly vzduch, prošpikující Spitfire skrz naskrz. K jeho úlevě však Josef viděl, jak z kokpitu skáče pilot a otevírá padák. To ovšem nemělo dlouhého trvání. Němec změnil směr, namířil příď přímo na parašutistu. Ty zmrde! Vykřikl z kokpitu Josef, jak ta zrůda rozstřílela jeho bezbraného kamaráda. Spalující vztek a běs proudil jeho žilami, jeho oči viděly rudě a srdce básnilo o pomstě. Ondřejův Spitfire taky prudce změnil směr a hodlal pomstít svého bratra. Josef byl první, kdo se k němu dostal a vypálil dávku, hnedka po něm Ondřej a pak zas a znovu. Doráželi na něj ze dvou různých stran jak zuřiví sršni. Nechali mu chvilku na otočení, chvilku na oddych. Pouze úhyb za úhybem. Svaly ho bolely, trup sténal námahou, ale byl odhodlaný ho zničit. Ale jejich zběsilost jim zastínila mysl a vedla k neopatrnosti. Němec s ledovým klidem čekal na příležitost a ta se naskytla, když Ondřej proletěl kolem. Opět manévrem tak nemožným, že téměř popíral fyziku, vytočil svůj letoun doleva a letěl břichem kupředu, zatímco příď směřovala do strany. Ztratil ohromné množství rychlosti, ale byla to cena, která se mu vyplatila. Trasírky si našly svou cestu do Ondřejova motoru, který začal hořet. Jeho Spitfire se dostal do vývrtky a padal k zemi. Naštěstí ho viděl vyskočit s padákem. Němec se začal otáčet. Ne, to ti znovu nedovolím, zaburácel Josef ve své mysli a navedl svůj letoun do střemhlavého letu. Stíhač si ho všiml a znovu se otočil. Letěli čelně k sobě. Josef vydal bojový výkřik a stiskl spoušť. Všechna jeho děla a kulomety se rozzářila pod návalem palby. Němec taky začal střílet. Kulomety štěkaly. Nábojnice pršely k zemi. Hlavně rudé žárem. Spitfire se otřásal pod zásahy. Cítil, jak se mu střepiny zabodávají do masa, jak odpadávají kousky trupu. Ale Josef nezměnil směr ani rychlost. I přes svá smrtelná zranění stále letěl kupředu přímo na Němce. Tomu došlo příliš pozdě, co hodlal Josef udělat. Odpusťte mi, pomyslel na své rodiče. Cítil usmíření i nervozitu, odvahu i strach, radost a smutek. Nejvíc ho však mrzel jeho porušený slib.
Nečekejte na mě. Já se už nevrátím. S touhle poslední myšlenkou se 2 letadla srazila ve vzduchu. Ohnivá exploze oznámila smrt jedné z Rúdy a jednoho hrdiny.